Tak čau, tady jedna gitara, opět student zpoždění, takže já mám čas na vás, tady svoje virtuální kamarády a kamarádky. Dneska jenom krátce, protože to vypadá, že za chvilku tady bude. Samozřejmě všichni znáte flažolety, takzvaný přirozený flažolety, akcentovaná harmonická složka tónu. Co možná někteří nevíte, že flažolety se dají zahrát i nepřirozený, respektive v nepřirozených polohách pro kytaru, vlastně nad každým tónem. Jenom to chce trošku cviku. Je to vlastně tak, jako všechno na kytaře, i ty flažolety vlastně posouvat. To znamená, když chce zahrát flažolet nad fis, v té oktávě, jako bych ho tady zahrál nad E, tak ho musím zahrát tady nad fis. Jak to dělám? Že se takhle dám palec nad to fis, tam, kde bych zahrál ten flažolet, třeba tady Ečku a cvrknu, nebo brnknu tím prstem, v tomhle případě, co to je, prsteníčkem. Takhle brnknu, chce to chvilku cvičit. Jo, takže takhle vlastně můžete zahrát jakoukoliv melodii. Tak, flažolety se dají zahrát ještě spousta jinýma způsobama a vlastně každá kytara, proto jako má menzuru a podle dalších vlastností, akcentuje ty flažolety jinde. Záleží u elektrických kytar taky na nastavení zesilovače, na jaký snímač hrajete a tak dále. Takže s každou kytarou je to trošku jako jiná strana, to jsou tak jako citlivý body na kytaře a dá se s tím užít spousta legrace. Poslední finta, kterou můžu naučit rychle takhle, je, že zahrajete ten tón normálně, třeba tón D. A pak jenom lehce přiložíte o tu oktávu vejš. Že vám to takhle zazní. Tak jo, taková rychlá procházka po flažoletech, ať vás flažolety baví, je to krásná součást kytarový hry, musí se to zacházet opatrně, rychle se to přejí. Mějte se pěkně, jen na out a student píše.